Tak Míro, gratuluji k vítězství. Děkuji. Kde si porazil vlastně Jirku Vráblíka, 3-2 si zdolal perfektní koulí. Co by si nám tomu řekl? Tak to finále to bylo už štěstí a nechybilo moc, už jsem to říkal během zápasu, jsem šel podat ruku a zázračně jsem po druhý životě jsem tohleto zahrál a myslím si, že to rozhodlo potom celý zápas. Bylo to prostě celý vyrovnaný, celý turnaj. Vůbec jsem si myslel, že ani do semifinále nepostoupím, takže pro mě to je obrovský úspěch. Jasně, takže jak bys zhodnotil tenhle turnaj, jak si ti na něm hrálo? Těžký, strašně těžký, vyrovnaný. Tolik setů jsem ještě snad si nezahrál na takovýhle challenge. Strašně, strašně vyrovnaný a jsem překvapený, že to má velkou úroveň, ty turnaje. Jasně, takže na účast hráčů, co nám řekl, to jsi nám asi řekl. Jaký bereš zápas jako nejtěžší? Tak já jsem hrál skoro samý zápasy 3-2, takže pro mě byly všechny strašně těžký. A de facto takový nějaký rozhodující zápas jsem měl se ženou Peštěpou, tam jsem odešel v pátém setu, jsem si myslel, že je konec, protože už jsem nepočítal s tím, že prohraje poslední zápas s Martinem Olejníkem, což se stalo, a já, že porazím Jirku Vráblíka. Tak nějak jsem se už uvolnil a z ničeho nic se to tam začalo chodit. Mm-hmm. Jak by se zhodnotil turnaje TT Star Series? No, už jsem taky na to odpovídal. Já si myslím, že právě, že to má hodně dobrou úroveň tím, že nejsou jenom Češi, že si to teď s těma novýma hráčima trošku si člověk prostě si zahraje, vyzkouší si různé varianty a musím říct, že jsem hodně překvapený. Jasně. Na závěr se bude hrát grand finále. Tvým cílem se do něj dostat? No tak, zatím jsem pouze na začátku. 2 turné jsem se zúčastnil, musím ještě 6. Podle vašich pravidel měl by jsem mít rozumný průměr vyhraných turnajů nebo teda výsledků na turnajích. Musíš mít 6. Takže 6. Ještě 4. Takže tak bylo by to pěkný. No. Super, děkujeme. Děkuji. Super. Tak to se stříje.